Rok 2019 definitivně změnil pohled na MMA v České republice a na Slovensku. Vyprodané arény v největších městech a nakonec postrop naplněná pražská O2 Arena, pokoření hned několika rekordů a zraky obou zemí upřeny na klec oktagonu. První Octagon Time, nový formát unikátní tiskové konference, která přišla z plány pro celý rok a rozpoutala mediální bouři velkým oznámením. A v tuhletu chvíli je konec spekulacím. Carlos Terminator Vémola! Jestliže se má odehrát zápas století, tak tohle je ta puda. Dámy a pánové, Attila Vek! Octagon 11 v nejtvrdším městě republiky. Sledovaná titulová bitva, premiéra Terminátora a vyprodaná aréna s bezmála 11,5 tisícem diváků. Ostravo, jdeme na to! Octagon 11! A je konec! A je konec! A šampionem se stává a stále zůstává David Růžový Panter Kozma! První ze série turnajů Octagon Prime dokázal, že všichni fanoušci si přijdou na své. Skvělá atmosféra a parádní zápasy v Košicích. Vítejte v Košicích, vítáme vás v nové Crau aréně. Octagon 12, Bratislava a největší MMA turnaj, který Slovensko kdy zažilo. Na druhé tiskovce Octagon Time jsme měli možnost vidět Attilu Vega jen pár týdnů od drsné porážky a v konfrontaci s Carlosem Vémolou. Pokud by se mnou nastoupil tak, jak nastoupil v posledních třech zápasech, tak bych ho ukončil v prvním kole. Můj splň se senil. Octagon 13 na Štvanici. Vyprodané ochozy, elektrizující atmosféra pod otevřeným nebem a ohňostroj, který doslova obletěl svět. Dámy a pánové, Octagon Štvanice! Díky vám! Octagon 14. Opět v Bratislavě a s bezmála 10 000 návštěvou jsme byli svědky bitev o trůny. Velký krok zpět. Octagon Výzva 4. Poprvé s ženským obsazením a novým nádechem si získala srdce fanoušků. Vítajte pri natáčaní štvrtej série Octagon Výzva. Octagon Camp v Karlových Varech. Fanoušci s hvězdami Octagonu a jejich první kontakt s MMA. Persona české kultury. Herec a moderátor Jan Kraus v reklamě, která nemá obdoby a připsala si přes 1 000 000 zhlédnutí na YouTube. Oni vážně bojují za svou zem. Proto jsou to legendy. Octagon Prime 2 dokázal vyprodat košickou Crau arénu a potvrdit, že MMA na východě táhne. A jediná šance je! Dvorník ho asi nechá, Víter se potácí a je konec! Je konec! Matte, cold-blooded, Curtis! Premiéra reklamního spotu s Janem Krausem v průběhu studia Ligy mistrů v zápase Slavia Praha proti Barceloně s více než 700 000 diváků v přímém přenose. Stovky metrů dlouhé fronty napříč pražskými ulicemi, epické vážení, 1 400 fanoušků přímo na místě a 10 000 online na YouTube. Velkolepé završení roku. Octagon 15, zápas století a zraky dvou národů upřené ve stejný čas na stejné místo. Pražskou O2 arénu. Duel Attily Vega a Carlose Vémoly lámal rekordy a stal se jednou z největších sportovních událostí roku. Čekání je u konce, turnaj Octagon 15, zápas století v tuto chvíli začíná. Se staronovým šampionem stává Michal Blackbear Martínek. Neskutečná atmosféra. Zápas století v tuhletu chvíli se stává skutečností.